Matěj, jak chutná to dnešní vítězství po velkému bratu? Tak určitě to bude sladký, oslavíme to s klukama, bylo to těžký zápas, jelikož jsme dostali dva rychlý góly a myslím si, že vyhrát 3-2 a otočit ten výsledek na takovým týmem, jako je Karviná, si myslím, že je určitě zasloužený vítězství. V úvodu jste vlastně prohrávali o dvě branky, co jste si řekli o poločase? Tak určitě jsme řekli, že prostě ten začátek zápasu jsme prostě nechytili a bude to, bylo to těžké prostě už ten druhý poločas to otočit ale jak vidíte sami, prostě pár šancí jsme měli, proměnili jsme, řekli jsme si, že na ně budou platit ty balony za obranu, prostě nedávat to nějak zbytečně do těch meziprostorů, kde nás dobře doráželi, takže si myslím, že to, co jsme si řekli, tak určitě pomohlo a bylo je to zasloužené vítězství. Zlomovým momentem zápasu mohla být vlastně ta první branka vašeho týmu, krátce před poločasem, tak určitě byla to velká vzpruha. Ano, já si myslím, že určitě ten gól nám strašně pomohl. Byl to jeden jakoby, jedna z lepších akcí, co se nám povedla, byl to vlastně zisk na půli, který pak Patrik Slamina vlastně dobře dohrál a určitě ten gol do šatny vždycky pomůže, když prostě prohráváte o jeden a více gólů, takže si myslím, že to byl určitě jeden z těch klíčových momentů toho zápasu. Už jsi mluvil o nábězích za obranu, vlastně po dvou z nich si dal branku, jednou si asistoval, jednou si dal branku, tak jak bys popsal tu situaci u té tvojí asistence? Tak byl to balon vlastně za obranu od Jáchyma Šípa, který v tom prvním případě letěl po zemi vlastně a už jsem si myslím, že jsem mohl střílet já vlastně levou nohou, ale rozhodl jsem si to zaseknout vlastně na středu, už jsem to chtěl dělat takhle první poločas, bohužel mi to nevyšlo teďka, řekl bych možná i trošku ze štěstím se to tam nějak odrazilo. A pak si myslím, že už to bylo o tom jenom, že jsem zachoval klidnou hlavu, prostě našel jsem spoluhráče ve vápně Volného, který si myslím, že to zakončil skvěle. Klidnou hlavu si zachoval vlastně u té situace u gólu na 3-2. Do poslední chvíle věděl si, kam to pošleš? Tak ono, já už jsem viděl, jak mě ten balón letí, že to bude, že prostě jdu sám na golmana. Věděl jsem o tom obráncovi za mnou, ale nespracoval jsem se to úplně ideálně. Chtěl jsem toho golmana první přehodit, ale pak jsem viděl, že vlastně už couve. Takže jsem vlastně zachoval znovu klidnou hlavu a udělal jsem to, co jsem udělal při těch dvou situacích předtím. Dal jsem si to na střed na pravou nohu, ještě jsem si to posunul a pak jsem to jenom dal na ruku vlastně golmanovi pod výkon. Dneska tady na Ondrově stadionu byla perfektní atmosféra, vlastně diváci vám aplaudovali po zápase, tak co na to říkat? A já si myslím, že to je určitě skvělý, čím víc fanoušků bude chodit, tak si myslím, že tím ty výkony budou určitě lepší a lepší a my jsme za to moc rádi. A myslím si, že i vlastně fanoušci Karviné tomu dost přidali, jelikož je taková vlastně motivace, když se přijde ten kotel toho týmu vlastně zvenku, takže atmosféra dneska byla vynikající a doufám, že tak bude pokračovat i v dalších domácích zápasech. Po dnešním zápase jste vlastně na úplném čele druhé ligy, asi před sezónou byste si to těžko představili ještě vzhledem k tomu losu, který jste měli. Jo, určitě. Kdybychom si tohle řekli, že budeme vlastně po pár kolech na čele, tak si myslím, že by se nám hodně lidí vysmálo, ale myslím si, že to je vlastně tou prací, kterou odvádíme v těch zápasech a i už přes týden. Je to určitě zásluha i několika členů A týmu, kteří nám chodí pomáhat, ale myslím si, že na tom mají prostě nějaký zadostiučinění všichni.